Čaute lidi, vítejte u dnešního videjka a dnes dám Martinovi za 1 kg 100 korun, takže dejte like a odběr, blížíme se k 1000 odběratelům, no a jdeme na video. Čus Marťo. Čau, co pak potřebuješ? Hele, mám pro tebe fakt dobrou challenge, za každý kill dostaneš 100 korun, ale jedna podmínka, máš na to jenom 5 minut. 100 korun za 1 kill, tak to je fakt dobrý. A kdy se ten čas odpočítává? Hele, vezmu si nějakýho brawlera a začne hrát, tak začne. Na solo showdownu? Jo. Ok, tak jdeme na to, 3, 2, 1, teď. Ok, zapínám ti stopky a máš 5 minut a rychle se zapíná hra, doufám, že tady bude nějaký život, málo životů, nějaký majky tady vidím, ty to je docela dobrý si vzít, když tak dají na majka. Yes, rovnou tady jednoho máme. Ok, tak ten jde pryč. Zničíme se tady power. Když máme 5 minut, abych potřeboval spíš killovat, ale i tak, hele. Tam máme B, ta by taky nebyla špatná. Tak doufám, že bude tady někde, sakryš, není. Ok, jdeme rychle na střed, já nevím, prostě někoho musím jít killnout. Tady půjdem takhle sem. Bra. Kurník. Ježiš, tady je mi kopa, nebože. Lidi, to se nám nedaří. Kámo, už ti zbývá jenom 4 minuty, tak začni hrát. Tak oni jsou už jenom 3 lidi. To není možný. Kámo, jak to, že se tak rychle vykilovali? No ty. A jako, já dám 3. místo a ani 1 kill, lidi, jdeme rychle další hru. Rychle. Doufám, že dám co nejvíc killů na to, že jsem za minutu a půl zatím nic nedal. Ok, lidi, jsem tady ve hře, mám tady Mortis a ten by šel killnout. Pojď! To není možný, ty vole. Kámo, tak to není možný, lidi. Kámo, už jenom 3 minuty. Tady mám draka. Ok, tak prej, ne? Tak potřebuju, kámo, rychle nějaký killy. Jak půjdem na toho Rika, no prostě to nějak tam zkusím dojít. Není to kill pro mě, škoda. Yes, první kill. Druhý, kámo, tak teď jsem to úplně zandal. Kámo, hezky. Yes, lidi, to potřebujem, tam máme baze toho, kdybych zabil já. Yes, třetí. Kámo, ty krása. Čtvrtý. Lidičky, tohle už jsou 400, dejte plus na tohle video like, kamo, podle mě si to zasloužíme. Lidi, pomalu se blížíme k 1000 odběratelům, takže rozhodně ho tam hoďte. Tamhle se mnou točí, tak se nebudu voní účko, i když se s ním netočím. Tak tady někde musí být ten Mike. Pátý kill, tady drako. Yes. A dobrý 6 killů, kamo, za jednu hru. Či zbývá jenom 1 minuta. 1 minuta, ale lidi, prostě máme furt 600, kámo, za jednu hru 600, tamhle je nany, toho jdem rychle killnout, potřebuju co nejvíc. 600 je už docela podle mě dobrý, už jsem s tím docela spokojený, ale chtělo by to takových 8 aspoň. A yes, další kill, takže už máme 700. Tečák. Pojď. Yes, 800. Kámo. Ty vole, já mám 20 vteřin lidi. Honem, dej nějaký kill. No 10 vteřin, pojď. 10 vteřin, kam? 5, 4, 3, 2, 1. Kam? Ale 800 lidi, já jsem jako dost spokojený, 800, to prostě jen tak na zemi nenajdeš. Takže vyhrál jsem 800, jo? Gratuluju ti. Kámo, dal jsi to hezky, no a jdu ti dát těch 800. Díky moc. Ok, kámo, tady máš těch 800. Díky moc, je to přesně hezky 800. A lidi, doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, rozhodně dejte like, odběr, no a uvidíme se u nějakého jiného dalšího videjka, tak zatím čus! Čau!